chytří. A Kudýš teprve ne. Kudýš je pitomý zajíc. Z hůry mu jaksi dáno nebylo. A do apatiky si jaksi netroufal. Ostatní zajíci krásně běhali, dělali kotrmelce, panáčkovali a rozeznávali kapustu a zelí. Byli to chytří zajíci a byli docela rádi, že mají mezi sebou Kudýše, protože v jeho přítomnosti věděli tím lépe, jak jsou chytří. Kudýš Běhal pod psa. vždycky Si někam zaběhl, a kotrmelec neudělal ani za zlaté tele. Dělá ostudu nám, chytrým zajícům. Musíme Kudýše držet stranou. Až zesílí, bude metařem. K jinému se nehodí. Dali mu knihu, kterou našli na pasilce a řekli: seď, listuj si a necourej. Kudýš seděl, listoval si a necoural. Dozvěděl se něco o 30leté válce, Ferdinandu Dobrotivém, trochu latinsky a básničku od Čelákovského. Jednou Kudýš seděl pod smrčkem S knihou v tom utíkali kolem chytří zajíci a křičeli: uteč, Kudýši, jdou lovci! to Kudýše tak vyděsilo, byl to pitomý zajíc, že se rozběhl Rovnou proti přicházejícím lovcům. Dobrý den! Počkejte, prosím! Dobrý den! Prosím vás, nevíte, že jsem Ferdinand Dobrotivý? Scházíme v knize ten list. Nevím. Vyrazil. Za sebe lovec a na čemu? Vyrazil. Pod. Škoda. Odpusťte, že jsem obtěžoval. Počkejte, vy jste velmi chytrý zajíc a máte překrásnou výslovnost. Ne, já vůbec nejsem chytrý zajíc. Já jsem nejpitomnější ze zdejších zajíců. A pokud jde o výslovnost, scházíme konverzace. Nechcete k filmu? Ne, já bych radši do knihovny. Od té doby žijí zajíci v modrém lese bezpečně. Žádný lovec se nám neodváží. Žijí tam prý strašně chytří zajíci, kteří se zabývají historií. Přesně období pozdního feudalismu jen občas najde některý lovec odvahu. Plaše se přiblíží na okraji lesa, přinese nějaké knížky. No, pohovoří s Kudýšem. Který tam dělá metaře.
No,